Vzdát poctu české ikoně herce Daně Medřické a oslavit 100 let výročí jejího narození se rozhodli v muzeu v Kobylí. 2. srpnovou sobotu zde totiž společně s Václavem Vidrou a jeho manželkou Janou Bouškovou zahájili jedinečnou výstavu. Tu původně uspořádalo kulturní centrum v Bílině a do Kobylí ji zapůjčila Monika Vojtová, která celou expozici metodicky nachystala. Ke spolupráci s kulturním centrem v Bílině přišlo, nebo to došlo jako náhodou, protože my jsme dělali výstavu Krása stáří v Rakovníku a Bílina to zaregistrovala, byla se tam podívat a strašně se jim to líbilo. Chtějí dělat výstavu jako nějakou oslavu Jižní Moravy, tak nás oslovili, jestli bychom jim nepůjčili ty kroje, které byly v tom Rakovníku. Což jsme teda jako udělali a děvčata si sem, nebo ta si to stáhli ta z toho Rakovníku, pak sem teda přijeli a jenom jsme se tak bavili a oni vykládali, co dělají tam, co my děláme tady. A mimochodem se tam jenom takhle zmínili, že tam udělali krásnou výstavu o Daně Medřické, že měla vernisáž 8. března a 12. března z důvodu koronaviru jim to zavřeli. Takže tu výstavu v podstatě nikdo neviděl. A tady tu úžasnou práci, kterou tady vidíte, to, co ty děvčata z té Bíliny poskládali ze soukromých archivů, nebo soukromého archivu pana Vidry, tak to jim muselo dát úžasnou, nebo prostě hroznou práci. A nám bylo líto teda, že prostě ta práce by přišla jenom tak, že by se zase vrátilo do toho archivu a nikdo by to neviděl. Tak jsme se jenom zeptali a oni nás odkázali na pana Vidru. Pan Vidra byl nadšený, takže takhle to skončilo teda v Kobylí. Já jsem mámu miloval, to byla prostě můj nejbližší člověk. No. Tak ono to tak bejvá většinou, když je všechno v pořádku. A bohužel mě odešla poměrně brzo. Vlastně já už jsem v tuhle dobu starší, než byla ona, když umřela, takže tenkrát jsem byl dost mladý, já nevím, bylo mě něco přes 20 let, ale takže 40 let dál pro mě byl docela nepřekonatelný časový odstup, takže mě to ani nepřišlo tenkrát, že by máma byla tak mladá, no. Ale už teďka momentálně ze svého zorného úhlu pohledu vidím, že byla strašně mladá. No. Součástí vernisáže byl komponovaný program, kterého se kromě herce Václava Vidry a jeho manželky Jany Bouškové zúčastnila také spisovatelka Bohumila Spisárová. Jejich mluvené slovo bylo proložené písničkami Víta Veselého a Zuzany Teplíkové. Moderuje Jarmilka Borovičková. Je pravda ta, že jsem mu oslovila včera, ale ona taky byla ta celý měsíc v Turecku, takže to nešlo dřív. A ona je úžasná, že je šikovná v té improvizaci a že ho prostě nic nezaskočí, takže si myslím teda, že to dělá dobře a proto jsem ráda, že to vzala. Dosud nezveřejněné fotografie z rodinného archívu, originály dopisů, ale také filmové kostýmy, to vše mohou návštěvníci výstavy zhlédnout. Nemyslím, že měla úplně blíž k divadlu než k filmu, ale tak jako film byl víceméně v plenkách tenkrát, ještě když máma začínala. Takže to divadlo byl stavební kámen vlastně každýho herce. A to znamená, že máma chtěla prostě k divadlu. Jenomže samozřejmě časem se vlastně prací herců stávalo nejen divadlo, ale i film, televize, rozhlas a tak dál a tak dál. Já si myslím, že máma, i když to její těžiště nebo těžiště její práce vždycky bylo hlavně v divadle a ona divadlo stavěla nade všechno, tak samozřejmě myslím, že i ráda točila filmy a televizní inscenace. Dana Medřická byla jednou z nejvýraznějších českých hereček a ve filmu i v televizi vytvořila mnoho jedinečných postav. Nezapomenutelné výkony podávala také v divadle. Pro mě byla asi nejvíc Matka Kuráž, no, protože to bylo to, co jsem začal vnímat. Vlastně se to, ta premiéra byla v době, kdy já jsem se dostal na konzervatoř a vlastně jsem nastoupil tu hereckou kariéru taky. No. A do toho přišla Matka Kuráž a to byla bomba. To prostě bylo úžasné představení, které pro mě nepřekonané od té doby. No. A samozřejmě další bylo spoustu krásných věcí, které máma hrála. Bohužel v té době tenkrát v tom Národním divadle těch příležitostí moc nedostávala, ale dostala ještě jednu
takovou vlastně nic moc, ale udělal z toho společně s Vlastou Fabiánovou vlastně veledílo, no, to byla kočičí hra. Pro mě Matku Kuráž to nepřekonalo, ale kočičí hra byla fantastická, no. Překonala samozřejmě všechny možné rekordy, včetně reprízovosti a tak dále, návštěvnosti a oblíbenosti. Pokud vás výstava zaujala, navštívit ji můžete až do 20. září 2020.